možná, že ji tušíte. A protože jste výjimečné osobnosti, obávám se námitek a snad i protipodmínek, které by mohly ohrozit naši věc před řádným zakončením. Počíde! Naše strana po vás žádá tyto vysoké částky, neboť váš život je cennější než vaše peníze. Opakuji, než všechny vaše peníze. Očekáváme zároveň, že napíšete dopisy svým příbuzným, jak se s vámi zacházelo, a přimlouval bych se, aby z nich byla patrná velkorysost našeho počínání. Samozřejmě vás nemůžeme nutit. Nebylo by to ani etické. Očekáváme, že to uděláte sami. Upozorní však, že náš čas je přesně spočítaný a naše plány jsou pevné. Pokud budete chtít využít žádosti o telegrafická zaslání finančních částek vašimi příbuznými, jsou připojeny i plankety, jak vidíte. Pánové, to je podvod. Nikdo z nás nikdy nevstoupí na tu loď. Můžeme mluvit s někým z Mezinárodního červeného kříže? Tak za takových okolností, pane Brenské, nejsem ochoten platit ani já. Ale pánové, já vás přece nechci do ničeho nutit. To je vaše svobodná volba. Ovšem, dokud neobdržím platební příkaz, loď nevypluje. Je to podvod. Špinavý podvod. Pánové, varuju vás! Okradli jste nás o všechno. A teď ještě chcete, abychom mlčeli? Odkud vlastně přijíždí všechny ty vlaky plné lidí? Co máte v těch budovách z komíny? Odkud je ten černý mastný kouř, páchnoucí potku a kostech? Na co máte ty divné pece? Kam jdou ty mlčenlivé průvody lidí? Z čeho šlehají v noci plameny? Drž hubu! Všechny naše peníze? Jenom naše? Nechtěl byste také peníze našich příbuzných? Potom peníze a majetek našeho souseda? Nechtěli byste náhodou peníze všech lidí na celém světě? Nechtěli byste náhodou celý svět? Je to hnusný zločin! Tady už neplatí žádné právo. Tady už platí jenom smrt! Ticho, ty židovská svině! Já jsem zažil jiné Německo, než to vaše, pánové! Ale jednou se Německo zbaví všeho svýctva! Nežubo! Budete vyslet! Lituji, že se to stalo. Ale nedal jsem k tomu rozkaz, jak jste sami viděli. Ale všichni soukmenovci nemají v krvi dát královské milosti a schopnost odpouštět prášky říše. Jsou to prostě lidé. Musíte je odpouštět. Opravdu toho lituji. Pane Valecký, proč nepíšete? Já nemohu. Rozumím. Vy jste mi brýle. Půjčte mu, prosím vás. Ne, já nemohu. Zkuste moje. Já. Děkuju to. Tady nemuselo být. Já bych to zkusil napsat jako scénář. Přijde vám to nejvhodnější okamžik na žertování, pane Bartone? Ne, nepřijde. Já jenom bezmezně obdivuji váš herecký výkon. To je skutku nevyčerpatelná tvůrčí práce. Proč někde nehrajete, pane Brenské, nebo proč nepíšete? A proč ne?